Foukej to nahoru, nahoru to foukej. Počkej, teď se mi to urvalo tady. On to zažere. Tak, jdeme ještě trošku, pojď. Ještě fouknem, koukej se, koukej. Sežer to, Táďo. Sežer je. Koukej, Táďo. Táďo. Naposledy? Ne, ještě. A dej blíž k němu, ať tě víc vidí. Taďulko, co to je? To je nová věc, viď? To je super, viď? Co? To je super. A odkud se berou, Dáďo? Tolik jich je. Stačí. Představení skončilo.